Blížíme se k hlavní dominantě Bratislavy, hradu na skále 85 metrů nad hladinou Dunaje, který v roce 1811 vyhořel a téměř půl druhého století stál nad městem jako ruina. Hradní vrch byl osídlen už v pradávných dobách. Starý románský hrad byl postupně přeměněn na gotickou pevnost, pak renesančně přestavěn, později opevněn. A nakonec za vlády Marie Terezie v první polovině 18. století upraven na reprezentační panovnické sídlo. Mimochodem, ty nejrůznější pohledy vám chtějí naznačit, na jak výtečném místě byl Bratislavský hrad postaven. První filmové svědectví o stavu, v jakém se hrad nalézal, přinesla v roce 1919 filmová společnost Biografia. Film, natočený za špatného počasí a dosti primitivním způsobem, ukázal dílo zkázy, o kterém ti, co vídali siluetu hradu jenom z dálky, neměli ani tušení. Je zázrak, že z těchto beznadějných sutin se podařilo hrad vzkřísit k novému životu. Rekonstrukce, na které se významně podílel český architekt Josef Pifle, proběhla v letech 1956 až 1968. Ještě několik doplňujících pohledů z roku 1933. Jedinými viditelnými obyvateli Řícenin byli draví ptáci. Ano, z dálky nebyly rozvaliny vůbec vidět. Pojďme se teď podívat na město, jak je zachyceno ve starých filmech. V té době kolem roku 1930 bylo v 5 bratislavských čtvrtích Staré Město, Vinohrady, Dunajská čtvrť, Podzámok a Nové Mesto přes 3,5 tisíce domů a přes 100 000 obyvatel, převážně Slováků, ale také Němců a Maďarů. Panoramatický pohled z roku 1933 končí na věži domu svatého Martina. Gotický dom ze 14. století byl postupně rozšiřován naposled v polovině 19. století. V letech 1563 až 1830 se v něm konaly korunovace uherských králů. Pěkné panorama, hrad, Dunaj a Martinský dom. Raně barokní jednolodní kostel svatého Mikuláše z roku 1661. Kostel trinitářů aneb Nejsvětější Trojice. Krásná ukázka barokního stavitelství ze začátku 18. století. Kostel reformované kalvinistické církve, dokončený v roce 1913. Už zmizelá synagoga židovské náboženské obce neologů, postavená na konci 16. století v arabsko-maurském slohu. Teď se objeví cibulová věž barokního kostela Uršulinek z roku 1658. Františkánský kostel ze 13. století a průčelí kaple svatého Jana z roku 1708. Pohled do Michalské ulice s Michalskou branou a Michalskou věží ze 14. století, naposledy přestavěnou v polovině století 18. Michalská věž je rovněž dominantou Bratislavy.
Na celé řadě starých záběrů města je vidět tzv. Rolandova kašna z roku 1572 od Andreje Lutringera. A za ní stará radnice, která byla natáčena snad nejvíc, hned po záběrech hradu. Vlastní budova radnice, původně obytná věž s opevněným dvorcem, pochází z druhé poloviny 13. století. Během různých úprav vznikla v roce 1581 ve vnitřním traktu pěkná renesanční poschodová arkáda. Právě nádvoří a radniční věž si filmaři zvláště oblíbili. Průčelí primaciálního paláce, významné stavby z druhé poloviny 18. století. Budova Slovenského národního divadla z roku 1886 a novobarokní budova Městské reduty, postavená v letech 1913 až 1919 jako zábavní a restaurační zařízení. Původní podoba hotelu Carlton. Rokokový Grasolkovičův palác z roku 1760 je dnes sídlem slovenských prezidentů. Letní arcibiskupský palác z poloviny 18. století. Z celé židovské čtvrti se zachoval jen měšťanský dům u Dobrého pastýře na nároží Židovské a Mikulášské ulice. Pochází z poloviny 18. století. Budova Slovenského národního muzea, které bylo stavěno v letech 1924 až 1928, původně pro zemědělské muzeum. Po roce 1930 začala se stará Bratislava rychle měnit. Vznikala celá řada moderních novostaveb. Toto období stavebního rozmachu si teď krátce připomeneme. Manderla, první bratislavský výškový dům z roku 1934. Bratislavské trhy. Barokní kostel svaté Alžběty s klášterem Alžbětinek a před ním trh, který natočil Karel Plicka. Opět se jedná o neznámé, nepoužité záběry, pravděpodobně z roku 1937.
Nevím, zda tyto záběry trhu s vinnými hrozny patří k těm předchozím, ale jsou pěkné. Teď, skoro na závěr, vám nabízíme ještě pár pohledů, které zachycují lodní dopravu na Dunaji. V pozadí budova muzea a most, tehdy Štefánikův. Na ten nesmíme zapomenout. Ocelový most na kamenných pilířích, dlouhý 460 metrů, vznikl v roce 1891 a byl pojmenován po císaři Františku Josefovi, který jej osobně otevíral. Od roku 1914 byly na mostě kromě vozovky i koleje elektrické dráhy, která jezdila přes Petržalku až do Vídně. Na konci druhé světové války byl most poškozen a znovu obnoven. Pod názvem Starý most slouží dodnes. A to už je pro dnešek všechno.